A letí nahoru. A letí. Koukej, co mám. Hele. Honzuško, koukej, Pipínka. Hele. Pojď, hele, Pipínka. Honzí. Pojď, řepičko. Kde máš řepičku? Kde máš hlavičku? Ukaž mu, jak je dopadne. Pojď, hele, hele. No, co to má? Co to má? Pojď. Jo, co to má? Mám ptáčka. Pojď, ještě, hele. Ptáčka mám. Ještě, pojď. A ptáček. A ještě se koukneme. Budeš na podečce. Pojď, kde mám ptáčka, Honzíku? Hele, tady je. Honzí, pojď, hele. Už se zlobíš? Za roliku.